Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dnešního videjka. Dneska je to takový speciální videjko. Dlouho jsem tady takový videjko neměl. Přátelé, přišel mi dneska balíček od vlády a mě nezbývá nic jiného, než se o něj podělit. Měl by tam být nějaký zábujičky a měl bych tam mít snad nějaký dárek, říkal vládík. Takže nasadíme se na to brejle. Přátelé, je to taková velká bedna, takže nevím, jestli mi se vejde do záběru. Takže jenom tak asi na začátek toho rozbalení, co pak tady je, protože já jsem to fakt ještě víc nerozbaloval. Pak to budu muset dát na zem a už vím, jaký to je dárek, Láďo. Láďa mi sliboval knížku o tempestech, protože my vítáme s Láďou na těch tempestech. Takže přátelé, já to dám dolů, protože už se mi to sami nějak nevejde. A budeme se kochat, co tam všechno v té bedně je. Já mám rád ty rozbalovačky, když vždycky nevím, co mi posíláte na zapůjčení. Takže knížka pro Tempestu, přátelé, to mám asi od vlády, bych řekl jako dárek, myslím, že mi to říkal. Vládíku díky moc, skvělý. To si počtu, rád čtu a dlouho jsem žádnou takovouhle knížku nečet. Zajímavý, že tady ta knížka vyšla vlastně v 90. letech, to byl ten boom vlastně s těma knížkama tady. A nevím, proč mě tady ta minula, přitom Klostermana a vlastně jeho velký Sirius, samozřejmě mám přečtený, to jsem říkal už asi 10krát. A tohle bude podobný žánr, takže díky moc Vládíku, těším se na to. To si vezmu ještě dneska domů a dneska možná třeba půjdem polítat, tak uvidíme, třeba to pak bude ještě lepší ty naše lety na těch tempestech, protože budeme vědět, jak do čeho jít, jo. Ty to si dám pryč, to tady mám vlastně na stavbu turboleta, kterýho bych chtěl, turboleta nebo savojky, který bych chtěl dneska ještě se tak 2 hodinky věnovat. Tak co tady mám od vládíka? Už to vidím, přátelé. Začínáme klasikou z 80. let, kterou vlastně většina z nás měla. Opět nebudu se do toho dívat, vždycky to jenom takhle vytáhnu, pak si udělám rozbalovačky jako takový. P40, tu jsem stavěl, přesně tu čtvrtkovou P40 jsem stavěl. Je to vlastně konkurent toho monogramáckého kartise. Nebo já nevím, uvidím, pak se uděláme, samozřejmě až to budeme otvírat, tak se uděláme, jaký má původ, jestli to je vůbec kartis P40 od Revelu, jestli to je nějaký přebalený. Ale vy, co sledujete moje videa, víte, že jsem stavil monogramácký Bčko, že jo. Takže to mám první, já to tady budu se dávat někam na zem, zase mi to sem vejde. Tak co máme dále, přátelé? Mám tady Bedford, takže taky nějaký vozítko. Vakuformička nějaká. No tak na to teď kontakt, na to se pak taky podíváme. Vláďa ví, že mám rád vakuformy, takže na to se podívám, se těším. Další model, co tady máme, máme to airfixáckýho boomeranga, krásný to stojí, to jsem tady taky ještě neotvíral, což je super. To byly takový ty vlastně krabičky, co se dávaly na zeď, že jo. I v těch obchodech to měli takhle vystavený. Krásná to stavebnice, stará retro, super. No to vidím, samý retro kousky, přátelé, pak tady máme Starfightera. F-104, lítající rakev, jak tomu říkali, jestli se nepletu. Krásný to americký stroj, to bylo fakt stejně, to bylo, tomu říkám šídlo, no. To bylo fakt šídlo prostě. Tak, co to dáme dále? Hellcat, přátelé, monogramácký Hellcat. Toho budu moc srovnat s Eduardím, já vím, že tady samozřejmě asi nebude co srovnávat, ale neměl jsem ho nikdy v ruce, takže další věc, na kterou se těším. Skvělý. Další kousek parádní. Štuka 87 Gčko, to je vlastně ten protitankový s těma kanonama, že jo? Další monogram. Tak to se těším, to je Vláďo, tak to bude pecka. A pozor, tady máme další monogram, který je vlastně Revel, ještě přepalu Revel, to bylo spojení, nějaký čas to vycházelo jako Revel monogram. Krásný Thunderbolt Razorback, jestli to čtu dobře, americký a jako Američan, Čecho-Američan. To víte, že já jsem Čecho-Američan. A máme tady, přátelé, to vidím, další P47. To je vlastně s kapkovitou kabinou. Ty je pecka, monogramáčky, ty. Pak tady máme klasiku, klasik, ty jo. Samaliot,
Index 157. Myslím si, že většina ročníků mýho nebo starších modelářů poznáváte Morne Sauvignon 406, že jo. Tenkrát tak se to takhle prodávalo vlastně bez ovalu, protože to byl jsem stejný, bez obtisku, byl to akorát návod. No těším se na to, jak se to podíváme. A přátelé, tady máme matchboxáckýho Armstrong Whitworth Siskin 3A. Model, který jsem stavěl kdysi dávno, mám ho vlastně ještě vytýně, myslím. Parádička, teď si nejsem jistý, jestli už to Siskin jsem tady vlády neukazoval, aby nekecel. A tady máme krásný klasický model, který jsem tady 100% neukazoval, je to všu 328 ještě v přebalu s vlastně boxartem od pana Balouse. Krásný to, starý přebal. Škoda, že už tak nevoní, jako to vonilo dřív, to model je pořád, člověk má z těch 80. let, tyjo, a z konce 70. to prostě tu vůně mám prostě pořád v rypáku, jo. Stejně jako vím, jak vonily ty ogoňky starý, a to se tak si pamatuju, jak vonily ty starý kovozáky. Co tady máme dále? GB Racer. To je takový ten neskutečný brouk závodní. A co to je Testors, nebo co to je za firmu tohle? Testors, myslel jsem si to Testors, je to čtvrtka. Zajímavý čmelák. Ty vládě, už to mohu týkům dávat. Přátelé, máme tady Focke-Wulfa 199D Doru ve starém přebalu. Ve starém klasickém přebalu, na to jsem zvědavý, protože já jsem dostal vlastně ty dva novější přebaly, nebo vlastně ten novější přebal ve dvou verzích ho mám rozdělaný oba dva, takže jsem zvědavý, na kolik se to bude lišit, nebo kvalita plastu a tak dále. Vládo, ty mě zásobuješ. Co máme tady další štuku, přátelé, 32-novou štuku. To tady ten přebal jsem v životě neviděl, koukám, je to v maďarských barvách, takže je to Laszlo. Laszlo Tepeš. Tady máme krásný, fakt je krásný boxart. Vládíku, na to musím dávat pozor, abych ti to zase pořád vrátil. Když já na to vždycky dávám pozor, tak se na to dopadne. Další krásný kousek, přátelé. Hawker Hurricane MK2C. 32-novej. Někde jsem ho tuhle viděl za pár korun na Aukru. Krásný model. Sice je to, jak jsme říkali, takový ten přebal těch 80. let, kdy vlastně tam byl vyfocený ten model, ale tady je naštěstí poměrně pěkný, jak ta tráva pěkně udělaná, tak i ten Hurricane samotný je pěkně postavený a ta figurka. Myslím si, že to je taková ta lepší, takovýhle lepší box art 80. let od Revelu. Další koncept, který máte na tenhle další 32. A pozor, Pea Shooter, to je tak nádherný aero, jo. A tu 32. Už jsem kolikrát po nich chňapal na tom Aukru, že bych si koupil, to bych si postavil, přátelé. P-Shooter, to je nádherný stroj. Je to od Hasegawy Minicraft. Nevím, to Minicraft, jestli to byl Minicraft byl původní. Přebal to má Hasegawa, si myslím, netuším. Krásný boxart, takový ten, vypadá tak z 50. 60. let, spíš takový konec z 50. let. Fakt nádherný a ten stroj prostě... To byla prostě tak krásný letadlo, jo. Takový drobek, já už si pamatuju tenkrát, když jsem to stavil 270 od Revelu, to si myslím, že jsme stavili skoro všichni. To bylo tak roztomilý aero a v té 230 to musí být úplně úžasný. Takže na to se těším. Jo, vládě, ty jsi poslal samý pecky normálně. Další krásný Hurricane, je tentokrát čtvrtkovej od Airfixu. Ty brdě. A poslední, ne, ještě to není poslední, to je předposlední model. Mám tady SBD Dauntless, opět monogram, čtvrtkovej. No, tak to jsi mě teda zazásobil. Ještě tady mám pár modelů od Martina. Mám tady ještě pár modelů od Přemka. A teď ten další, no. Tak přátelé, tady máme poslední kousek. Opět Balousova AVB 534, vidíte si tu krásnou krabičku, jo. To je prostě krásný. Když si to vezmete s tím letovem, fakt asi začnu sbírat ty starý kovozávody, prostě začnu na svoje starý kolena sbírat, ale jenom v takových top krabičkách, jako to má Vládík, protože to je fakt krásný, jo. Fakt nádherný kousky, prostě já ty kovozávody prostě starý prostě miluju.
to prostě fakt nádhera. Takže Vládíku, díky moc za půjčení, díky moc za krásnou knížku, tu si začnu studovat, aspoň budu se po večerech věnovat taky občas jiným věcem než manželce, dětem, a budu si číst, v klidu se zavřu někde s lampičkou a budu si číst jako zastavit času, žádný mobil, žádný elektronický knihy, ale pěkně krásná papírová kniha. Já vím, že to mi dá, to budu mít tak za dva večery přečtený, ale těším se na to moc. Takže jo, přátelé, takže díky moc za pozornost a Vláďo, tobě díky moc za půjčení a za dárek v podobě krásné knížky. Přátelé, s váma se loučím, díky moc za pozornost a brzy bude nějaký stavební video, možná za chvilku začnu ještě něco stavět, nevím, co stihnu. Dneska moje dcera dělala přijímačky na střední, takže mám to tak na necelý dvě hodiny, spíš tak něco přes hodinu, abych to stihnul, abych ji vyzvednul. Takže bude to taková rychlovka. Přátelé, mějte se krásně, užívejte si jaro. Čau, ahoj.